16 km od Hodonína vzdálená obec Nový Podvorov od nepaměti pořádala krojované hody poslední neděli v srpnu. Před 17 lety byla ovšem tradice hodové slavnosti přerušena a právě letos se vedení obce rozhodlo ji obnovit. Impuls k obnovení hodů přišel z řad mladých obyvatel, které podpořilo vedení obce. Důkazem, že se jednalo o krok správným směrem, byla především hojná účast jak z řad místních obyvatel, tak těch z okolních obcí, kteří přijeli obyvatele Nového Podvorova podpořit. Spokojený výraz opanoval všechny tváře, které se první sobotu v září bojaré veselice účastnili. Byl to můj syn, který s tím přišel jako našel náhodou úplně kazetu, když šel naposledy v hodách, kdy mu byly 2 roky. A když viděl, že vlastně byl nastrojen tenkrát v kroji, tak řekl, tati, zkusme to obnovit. Já jsem ho podpořil, několik lidí se ke mně přidalo a vzniklo vlastně tady to, co teďka vidíte. Jsem rád, že lidi, někteří opravdu se ke mně přidali, pomohli mě. Já jsem hrozně rád, že se to po těch 17 letech znovu obnovilo, že jsme se tu sešli sousedi a nejenom sousedi, ale i z okolních vesnic. A jak si se dívám, nejenom z okolních, ale i ze vzdálených vesnic přijeli. A to mě hrozně těší, že vlastně to byl cíl, který jsem si do tohoto vkládal a který vlastně to splnil. Splnilo to mé očekávání. Hodové tradice se mají obnovovat podle mého, nebo minimálně zachovávat. A vzhledem tomu, že 17 let tady nebyli, tak proč jich neobnovit, když byla ta příležitost? O důležitosti živých tradic a folkloru jsme si popovídali s místními krojovanými. Tradice se mají dodržovat podle mě a k folkloru mě dovedl můj děda, jelikož taky byl folklorní zpěvák. A tak, jako líbí se mi to, co to tady děláme na podluží. Já osobně tak jsem vlastně hrál v kapele, hraju na trubku. V Čejkovicích jmenovala se Kmotřenka, teď už existuje pořád, ale je v menším počtu než byla, tak jsem prostě přes nich se k tomu dostal, k tomu folkloru. Samozřejmě ještě jsem chodil do Šardic na hody a tak po okolí. A tímto strašně rád po 17 letech znovu uděluji právo pořádat hody a tímto je slavnostně zahajuji. Přeji všem hodně krásných zážitků z dnešního dne. V Novém Podvorově dodrží zvyky podlužáckých hodů. Poté, co se krojovaní sejdou u kulturního domu, pokračují průvodem k obecnímu úřadu, kde místní starosta předá právo pořádat hody. Následně se opět průvodem přemístí na taneční plac, kde zahájí zábavu. Jak už jsem říkal, je to vlastně od nule začali jsme, vymýšleli jsme, takže celý průvod vlastně vznikl na papíře, na čistém. Udělali jsme to tak, že průvod, tak jak jste ho viděli možná, tak šel přes vesnici, šel k obecnímu úřadu, kde mě požádali o právo k účasti hodu. Já jsem právo udělil, celý průvod se potom přesunul sem na taneční parket. Tady bude do večera probíhat zábava, po večeři bude znovu zábava a uvidíme, jestli uvidíme ranní koruptvění, nebo jestli se rozejdeme v noci. To necháme zase na té improvizaci. Obnovit tradici po 17 letech a začít připravovat hody od naprostého začátku není snadné, ať už kvůli nedostatku mládeže nebo pořízení svátečního kroje, což je finančně nákladná záležitost. V Novém Podvorově to ovšem zvládli na výbornou. Se samotnou přípravou pak místním šohajům museli pomoci také ženáči. V máju jsme stavěli ručně samozřejmě. Bohužel máme tady opravdu velmi málo mládeže, takže jsme se toho chopili my ženáči. Pro máj jsme zajeli traktorem, jak už to bývá, máj jsme tady vlastně na místě očistili, nastrojili, postavili. Pro začátek bylo vlastně potřeba zajistit máju, to jsme zařizovali v Hodonině u myslivců. Museli jsme ji převést sem, tady jsme ji museli vlastně opracovat a nechat jenom tu špičku, co tam je, a ještě ji nazdobit a potom postavit. Máme dvě máje, jednu máme tady a jednu máme u obecního úřadu, jakoby starostovskou. K
tanci a poslechu zahráli kmentoví muzikanti a na tanečním parketě se také díky nim bavili návštěvníci místní, ale i z dalekého okolí dlouho do večera. Nezbývá než se těšit na další rok a popřát novému Podvorovu, ať se zde tradice krojovaných hodů opět uchytí. Do poslední chvíle jsme se báli, jestli vůbec lidi přijdou, nepřijdou. Když se podíváte kolem, je to nádhera, lidi přišli v krojích. Jsem zatím spokojený s dnešním průběhem hodů, doufám, že to bude pokračovat až do večera a že všichni budeme spokojení tak, jak já dnes. Yeah!